Sen už asi nesplní. Chtěl hrát na letošním mistrovství světa, ale před měsícem si přetrhl Achillovu šlachu. Jinak si snů splnil spoustu a navíc lecos, o čem se mu ani nesnilo. Když se stane exekutorem trestného kopu... Ray, proč exekutorem? On něco zabavuje? No tak to nevím přesně, ale sportáci to tak prostě říkají. Ray chtěla si říci, že Beckham umí kopat i po slepu. Slovo má tvůrčí ruka Radka Kříže. A drtivá pravačka Davida Beckhama. Má 9 věci a to jsou centry a přímé kopy. Centry umí jako málo kdo a přímé kopy umí jako nikdo na světě. Ve 3 letech dostal od rodičů dres fotbalového Manchesteru United. Ve 13 ho klub zaměstnal a ve 20 s ním vyhrál ligu. Tehdy už o něm snili ženy i muži celého světa. On si ale vybral Viktorii, zpěvačku jen o málo těžší než fotbalový míč. Zřejmě její zpěv způsobil, že ke svému zaměstnání profesionální celebrity přibral i další job – spisovatelství. Místo stránek používá tělo a inkoustem vpisuje do bicepsů svá životní poselství. Latinské tetování z roku 2003 nejznámějšího fotbalistu planety asi vystihuje nejlépe. Perfectio in spiritu – duševní dokonalost. You know, sometimes you're disappointed because you don't get past the defender. It happens in football. Sometimes you get the ball, sometimes you get goals, sometimes you don't get goals. You know, that's football. But the most important thing, you're enjoying yourself, you're going past players, but also you're working hard. Okouzlující blonďatý chlapec si ale své místo na stránkách bulvárních časopisů musel tvrdě vykopat. Zatímco jeho kamarádi napodobovali své otce a váleli se u televize, David podřídil všechno jedinému cíli – touze objevit se v ní. Pochopil základní pravidlo – když přes týden nebude trénovat, v sobotu si nezahraje a denně dřel. První takový moment, kterým na sebe upozornil, byl gól, který dal Wimbledonu v roce 1996, čili mu bylo 21 let. A to byl gól z půlky hřiště. On vzal balón a udělal to, co se nepovedlo Pelému, napálil ten míč přes brankáře, ten míč letěl 50 metrů a spadl do brány. A myslím si, že v tu chvíli si všichni uvědomili, koho mají před sebou. Chlapec s citem pro centr a přímý kop našel svého guru. Trenér Alex Ferguson ho vytáhl do žákovské přípravky a dal mu šanci povýšit vrozený talent na virtuozitu. V roce 92 mužstvo vyhrává mládežnický pohár a David si do skříně může uložit svou první velkou trofej, pokud na ní najde místo. Už od puberty je vášnivým sběratelem. Ve vzácných chvílích volna dává dohromady sbírku současného moderního umění. Sbírku bot, triček, sak, ponožek a kalhot. A snad proto, že je jeho matka kadeřnicí, jeho nejlepšími kamarády se stávají kadeřníci. Já myslím, že to Číro bylo taky to průlomový, no. Číro a pak vlastně ta krátko střižená, vyholená hlava. Zatím si získal srdce fanoušků Manchesteru, jeho hvězda stoupá. Ale stačí málo a celá Anglie žádá jeho plavý skalp. Zklame fanoušky země, kde oblíbenější než fotbalový míč je snad už jen královna. Semifinále proti Argentině na mistrovství světa. Beckham je faulován a v záchvatu vzteku zákrok oplatí. Dostává červenou kartu a Anglie zápas v 10 hráčích prohrává. A noviny jsou druhý den plné popravčích titulků. 10 hrdinů a 1 hloupý kluk. Dá se říci, že potom neuvěřitelným veletočem během 2-3 let se z něj stal stěžejní hráč toho národního mužstva a nakonec i kapitán. Sice nikdy nic velkého s tím týmem nevyhrál, ale na druhou stranu se to období nedá považovat za neúspěšné. I wanted to captain England, so you know I've been one of the lucky ones that's achieved everything that I wanted to do as a little kid. Apart from win a big competition at the moment with England, but hopefully that will come. Slibně rozjetá kariéra nabrala kosmickou rychlost jednoho osudového večera. Zapnul si televizi a uzřel v ní klip zvláštní holčičí skupiny. Spoře oděná dívka na něj vyšpulí rty a pro Davida začíná druhá životní etapa. Etapa otce, manžela a monogamního sexuálního symbolu.
Jednou vlastně se vydala Viktorie ještě s jednou členkou Spice Girls na zápas Manchester United. Manažer Spice Girls, který tam byl taky Simon Fuller, po zápase spolu seznámil a podli si do oka a začali spolu chodit. A pak se vzali. V té době už byl hrdým otcem Brooklyna. Přestože podával výborné výkony, vztah s trenérem dostával trhliny. A když porušil základní pravidlo a nepřišel na trénink, protože měl malý Brooklyn žaludeční problémy, Alex Ferguson se s ním začíná loučit. Vyřešila to pokuta 50 000 liber a zákaz jednoho startu. Jeho hvězda si už ale pomalu hledala nové nebe. Alex Ferguson je v Manchester United absolutistickým vládcem a nedopustí, aby někdo svým významem přerostl klub, aby někdo ohrožoval zájmy klubu. A jakmile se z Davida Beckhama stala taková ta globální celebrita, manžel známé zpěvačky, muž, který má obrovskou popularitu, obrovský vliv na veřejnost, spoustu reklamních závazků a tak dále, tak začal být vztah těchto dvou mužů narušený. Jeho další štací je hvězdný Real Madrid. Fanoušci po tisících nakupují reklamní předměty s jeho jménem. Přeměna fotbalisty ve zlatonosnou slepici je dokonána. Za 4 roky zbohatl klub o 12 miliard korun. Ale Beckhama to táhne do srdce zábavního průmyslu, do Los Angeles. Jeho zatím poslední angažmá mu loni vyneslo 900 milionů korun. Jeho tělo je pokryto 20 tetováními. Parfémy se svěží květinovou vůní halí jeho dokonalou ženu a v dětském pokoji spí už 3 následovníci. David Beckham za 35 let svého života změnil nejenom sebe, ale především porušil jeden fyzikální zákon. Stlačený vzduch ve fotbalovém míči změnil ve zlato.